Čau lidi, já vás tam další videa. Poznáváte, jakou verzi hraju? No, poznáváte, jakou verzi hraju? Hraju tu nejnovější verzi. Já jo, fakt, že hraju tu nejnovější verzi na 19. Ale. Takže já teď hraju na starých textech. Když si třeba vezmu dřevo, plengy, tak to je trochu fakt rozdíl. Jakože co to je? Tady vidíte starou texturu a tam vidíte potom novou texturu. Takže my se přesouváme do kreativu. Tady všechny tyhle ty orečka jsou vlastně moje textury. Ale některé věci, jako je například tráva, rostliny, voda, tak je všechno ve staré textuře. Takže třeba akácia, dřevo, diamanty, diamondy, že třeba všechno tady toto, to je stará textura. Tady toto, no počkej, stará textura, tady toto nová, to nic. Všechny tady tyto textury jsou fakt starý. Jakože jsou hodně starý. Ale ty přišly velké změny, že oni potom v dnešní době jsou nějaký takový, v dnešní době jsou takový, vidíte. Takhle vypadá diamant, jo, takhle vypadá diamant. Takhle vypadá lapis. Takhle vypadá dřevo. V novější verzi. Takhle vypadá dnešní taky dřevo v novější verzi akáciové. V dnešní době takhle vypadá redstone. V dnešní době takhle vypadají diamanty. V dnešní době takhle vypadají diamanty. Ale všechno se to změnilo, když jste dali tuto programe Art, dáte Dan, Mojang Studios, tak všechno se to změnilo. Starší blok diamantů, úplně starý, a přitom, že hraju na verzi 1.19. Ano, hraju na verzi 1.19. A to všechno, a ještě mám tady něco z 1.19. a tak se to hodně změnilo. Totiž tady toto je, to bylo dříve. Tady toto je skoro i dodnes, ale ne v takové už jako kvalitě. Staré dřevo, takové staré dřevo je staré, prostě Minecraft 1.0 až do roku 2013. Tady toto je starý akáciový dřevo, taky. Taky jakože docela starý. Tady toto je redstone blok, teoreticky starý redstone blok. A na závěr tady mám diamond blok, který je prostě diamond blok, akorát je ve starší textuře. To všechno se změnilo po diamantových věcí. Takže třeba tady tento krumpáč v dnešní době není. Tady ta sekera se přišla hodně změná. Že se dá očekávat, že Minecraft se od 1.14 předělal. Takže tady máme tento starý armor, který už byl sice odstraněný, protože vlastně nejnovější verzi už takovou kvalitu nemá. No, má takovou kvalitu, ale zase ta stará textura je taková noobská, mi přijde, že to je takový roztomilý až moc jako. Ale v dnešní době, kdybych si odstranil tento resource pack, tak všechno tady je v nové textuře. Všechno tady toto je v nové kvalitě, nové textuře. A koukejte všechno. Tady toto je nový diamond blok, nový diamond meč, nová sekera, nový krumpáč. Prostě všechno tady toto se změnilo. A teď, kdybych si dal tady toto, tak vlastně je to všechno starý. No a řeknu vám jenom jedno. Ty textury se změnily od Minecraft 1.14 Village and Pillage Update.
což byl update, kde přinášel villagery, jako takové, že byly raidy, byly obrovské raidy, Pillager Outpost, nebo jak se to jmenuje, byly prostě raidy. No, tak takové raidy v dnešní době jsou, ale ne tak moc. Takže se ty textury změnily od 1.14, tedy prostě od 1.14, když byl Village and Pillage Update. Prostě dívejte, tady toto je ještě starý Netherrack, starý Cobblestone, starý ovorečka prostě. Prostě všechno tady toto prošlo velkýma změnama, který nikdo nečekal v té době. Že tady toto je v dnešní době, pardon, tady toto bylo v dřívější době, jako je v roce 2009, ne, 2017, jo, 17 myslím, 2017 nebo 18. Potom přišel tento kámen, který je taky v dnešní době jakože v nové textuře. Potom redstone, tu jsem vám říkal o těchhletích dva, ale kámen, ten si prošel hodně. Jakože když si dám resource pack, zase si ho dám zpátky, tak uvidíte ty pár rozdílů, které nikdo na jednu stranu nečekal v 1.14. Byl to tady tento kámen v nové textuře. No, začneme pěkně od pořádku. Od počátku. Tady toto je nový Netherrack. Úplně nový. V 1.16, 1.14, 1.15, 1.16, 1.17, 1.18, 1.19. Tady ten mossy cobblestone prošel taky změnou, že je nová textura a pěkně udělaná, že to vlastně prošlo takovým velkým změnám. Potom je tady to už víte, ale kámen, to taky se změnilo. A tady to všechno se vlastně změnilo. Všechno se změnilo. Když teď ti dáme Nether portál. V dnešní době Nether portál vypadá takhle. Takhle vypadá Nether portál. Ale když si vezmete, jak vypadal v roce 2017, nebo úplně všechny verze, tak vypadal nějak takhle, prostě tak, který nikomu se, mně se, já se přiznám, mně se vlastně ten Nether portál v dřívější verzi nelíbil. Protože prostě ta textura obsidianu nebyla tak pěkná, není tak, nebo tady nebyla tak pěkná, jako v dnešní době. Což mě mrzí opravdu hodně. Ale teď máme novou verzi a taky nové věci a tak. No, teď jdeme k další věci a to je postel. Takhle vypadala dřívější postel. Postekám. Takže tady ta postel byla dříve, jakože od 1.0 až do 1.13. Což 1.13 byla Aquatic Update, kde se dal potápět, kde můžete najít vlastně Ocean Moment, no to už bylo dávno, ale víte, můžete plavat. Což bylo Aquatic Update, což už jste mohli plavat, našli jste zničené lodě a tak dál. Ale dneska tu nejsme. Kvůli tady tomu. Ale my jsme tady kvůli tady tomu. Postele v dřívějších dobách, nebo jakože ne v dřívějších dobách, ale v Minecraftu v dobách dřívějších, vypadala postel prostě takhle a nikomu se snad ani nelíbila. No, ale teď, kdybych si dal resource pack, dal bych si ho pryč, tak se toho o hodně změní. Totiž máme tady nové textury a k tomu nová postel. Ano. Tomu je prostě nová řadová postel. A to se mi nejvíc líbí. A lidi, teď přijdeme na tu největší změnu. A jak jsem vám říkal, to jsou všeobecné textury. Takže textury třeba tady toho, což na jednu stranu skoro ani nepoznáte. Ale bych to dal takhle. Tak tady to ten nový
Nový sníh, jo. Nový sníh. Tady toto je prostě nový sníh. A teď, kdybych dal tady toto, úplně celý se změnilo na takovýhle sníh. To je prostě, to mě to trochu hlavně mrzí, protože přece víte, že dnešní doba, dnešní Minecraft verze jsou přece nejlepší. Já samozřejmě rád vzpomínám na starý Minecraft, ale určitě i nerad, protože ty starý kostry byly trochu jako tak blbý, že se nedal ani v těch hrát. No jo, a tak jsem vám řekl příběh textury. No já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, mohli byste dát like a odběr. A ať to má to video nejvíc zhlédnutí. Ať do Vánoc můžeme dát třeba těch 100 odběratelů. To bych byl tak rád, protože na Vánoce bych si to přál hodně jako od vás. No, jak jsem vám řekl tady toto, tak se cítím, jako kdybych nevysvětlil nic. Protože vlastně jsem se to vám chtěl vysvětlit, že dnešní textury jsou vlastně o hodně lepší. Vidíte? Takže proto se už s váma chci rozloučit a u dalšího hardcore, či dalšího videa. Zatím čau.